Takže dobrý, takže ahoj dámy a pánové, tohle je první video z hry GTA 5 a zároveň z NHL 14 na Xbox 360. Takže zrovna jsme se domluvili. Jo, ve 13 zemí. No tak, no to bude trošku víc, tak 2 km, tak aspoň 5 km. A jsme se dohodli, že si skočíme s padákem. Tak to někam půjdem, doufám, že někam dobře. A pak můžem zkusit dělat to samý, akorát, že tej odsaď se rozběhnem a skočíme to bez padáku. Mm-hmm. A až na konci. Tak skoč. Uiii. Já jsem tu zpět, takže máme nějaký duhový padák. A nechtěl bych tímhle letět, protože letět z takové výšky by se asi pobyl v letu. Jo. Počkej. Tak, a jsem zpět. Takže ještě kousek a budeme na zemi. A pak bych šel dělat, nevím. Mohli bychom si uložit hru, jako v baráku, to by se posunuli podle mě čas, mm-hmm. A pak bychom, jakože, pak bylo ráno a pak bychom mohli jít třeba si udělat menší turistický výlet na jednu, na nejvyšší horu San Andreas, co je Mount Chiliad, souhlasíš? Ano, a teďka vidíte, jak se San Andreas dá zabít. Lehce. Úplně lehoc, dámy a pánové. Tak je to tak lehké, jako sestřelit babičku baseballkou. Mm-hmm. Je úplně jednoduchý. Mm-hmm. Tak a sorry za to AV2, to je prostě k té televizi, jak tak už daný. My se tady můžem, kdybychom mohli, tak si vezmem na dva. Hele, tu stá paní. Řitělezec. Dobrý den. Jau. Tak jo. Už máš ráno rovnou. Mhm. Takže co vezmem? Co vezmem? Kolo. Vezmeme si. Najdi jako motorku, najdi. Mám nápad. Hej, dáme si triatlon. Co? Dáme si triatlon. Jaký triatlon? To je běhání na kole, jako závod. Ty v tomhle? Mhm. A kde? Vidíš to pánčka, jak běží, to je tam dole, jako kdyby u letiště. Doleva. No, to ano. Tak dámy a pánové, tam asi už máme program. Akorát tam bylo auto, ale ty jdeš pro tady tohle, nechápu trošku. Tak. Už to vidím. Tak třikrát za, než tam dojedeme, si aspoň vyměníme auto. Uvidím motorku, beru motorku, vidím trabant, beru trabant. A mně se stalo, že jsem si, že jsem našel normálně ponorku, tak jsem zkusil, jak to půjde. Ale počkejte, já na chvilku jen to střím zpět. Znáte to, když máte muziku z hry, v nějaké hře a pak vám to řeknu o tom, o těch autorských právách, co napíšou, já to radši řeším, já to radši skvěl nebudu, já to radši vypnu rovnou, že jo. Tak, zpadíváme nám 4 minuty, takže ještě 6 minut, pak uděláme střih, jdeme tam NHLko a trošku si zajezdíme. A ještě bych chtěl říct, že na konci uděláme sebevražený pád, jak jste také viděli, jak jsme skočili z toho největšího hrabu, tak my uděláme to samý, akorát že bez padáku. To bude asi trošku bolet. Asi trošku určitě, ale jo. Já bych chtěl říct, že tohle video má tak, bude mít tak 20 minut, nebo míň, podle mě nějak tak. A asi koupíme mini, tak napadla na dost
dost. A jsme tu zpět. Bychom si museli vyměnit kameru. Tak, a teď jsme si oba vyměnili postavu za Michaela. Dejte nám chvilinku, já se pokusím. Dobrý, rádio je fuč. Dáme si ten triatlon. Tak, triatlon je o tom, že prostě na začátku máte plavky, takže jste, že asi plavete. Pak máte kroužek, ježdění a kole. A na konci si dáte kraťoulinký běh. To si vím, že by tam ta řekolska, že tam viděli, běhá ten triatlon. Že jo, by to by neuběhla ani metr. Aspoň kilometr, nebo něco takového. Tak, akorát jsme tady viděli co lepšího. Tady máme hezky poškrábané autíčko. Tak tady zajedeme, tak zabočíme. Zaparkuj auto, jo? Tady se dobře parkuje. Hotovo. Nevím, proč se potápí v takovýhle vodě, že jo. Ale já jsem zaparkoval. Pamatuju, že tam máme auto, jo? Dobře. Lehký, úplně ve vodě. To je úplně lehký, to. Tak, jenom abyste viděli, máme AK, tady mikro SMG bez nábojů, pistoli a brokovnici. A samozřejmě nic jiného než pist. Tady se přihlásíme. Tohle já to dělám dvakrát i tohle. Vydržíš tři minuty, ne? Už jí volej ruce. Ready, set, go. Jdeme na to. Utíkej. Uni. Tak, sem. Doufám, že aspoň nějaké dobré pozici. Tak, teď jsem na to ty vlogo. Myslím, jsem se trošku vychýlil z kurzu. Ty vlogo, jsem to se nedá z toho pohledu kamera. Z toho pohledu takovýho. A ty ses... Naboj, já to rovnám na kole. Dožinuje? Jo, možná. Jo, možná. Už jsem skoro u nich. Pauzni to. Jako toto. Zas jsme si s brachou prohodili kameru. Tak ještě 2 minuty. No, to akorát dokončíme ten triatlon. Tak to dokončíme a půjdeme na NHL 14. Budou to jen 2 hry. Zítra možná udělám další video z hry. A z jaké? Dám. Hitman Absolution. Dáme si novou kampaň. A teď si trošku zaběháme. Ale nebude to nejbližší kol, ten prostě kol, co je nejbliž. Tam to ber. A běž, makej. Makáš křížek, jo. Ačko. To dožineš. Pojď. No, to bude mít, teď to bude mít lehce před 10 minut, protože už máme úplně za minutu, ještě pak běhání nestihnem už teda. To vážně, že jo. Takže hned po to uložíme, uděláme střídeme to NHL-ko a dáme to dál. Tak, teď se mi dobíjí telefon, mám Samsung Galaxy chat a do popisku videa vám dám odkaz na ještě jeden kanál, ale nevím na který. Na kanál mýho bráchy, který jestli chce, tak mu úplně udělám. A když to bliká, tak můžeš mít srdeční zástavu. Zabrzdi. A běž!
utíkej. Tady by se ti hodila jedna věc. Utíkej, Foreste, utíkej. Tak, už tam má 10 minut. Tak. Si vezmu, že budu hrávat třeba celý víkend, jakože to je 20 minut. A pak třeba, no, nebudu hrávat videa každý den. To musíte trošku vědět, protože já mám taky školu, takže budu videa. Určitě v úterý a v pondělí. V pondělí udělám takový den, že to bude vlog. V pondělí bude vlog. V úterý bude GTA 5. Ve středu bude NHL. Jestli se tak domluvím. A ve čtvrtek bude Hitman a v pátek bude pohybovka. Uvidíte, jak to lámíme. Tak, a my jsme to vyhráli, tady náš panáček je trošku udechanej. Dobrý. To já bych zůstal v té vodě. Takže děka s podpadákem, Evropskou bez podpadáku. Bez podpadáku, no nevím, jestli to stihnem, já to teďka střihnu určitě, no Ačko dej. Já to teďka střihnu, my tam doplovem, tak čus. Autíčko podle mého gusta, co říkáte? No, i když mohl by být bílý, to je taková lepší barva podle mě trošku, že jo? Když tak vezmeš, normálně bych si vzal na nejbližší auto a jel bych nám to do háje. Tak no. A dáme si. My tady nic neděláme, my jen tak tady běžíme. Tak, teď udělám velký střih, ale video bude mít 22 minut, takže teď udělám střih a sejdeme se na vrchu. A sejdeme se uprostřed. No, třeba v nějaké výšce. Tak lidi, a tohle bude pro tohle video všechno. Tak, čau příště. Geronimo! Geroni! Mo! Ciao!